Zdravím z domova, ještě od lihovej vařičů, protože jsou takové debaty, kolik co žere a tak dále, tak jsem si říkal, udělám tady takový pokus jenom se spotřebou těch vařičů, co mám tady pět vařičů, tady ten nebudu používat, protože ten je, to jsou vyhození peníze, a to vám řeknu na rovinu, to není nic, ten jádobka, nerez na něco, ale jinak jako na vaření je to úplně k ničemu. Pro mě teda jo, protože to hoří strašně pomalu splynuje, a no, prostě na to, že to dělal vyhlasnej nebo navrhoval zálesák, tak tragédie. Víc o tom nebudu mluvit. Tady mám odměrku, která má nejméně 25 ml. Jo. Tady je ryska 20, teda 25, no 25. 25, jo, jo, dobře to říkám. 25 ml tady. Takže já dám do všech vařičů 25 ml lihu. Bude to chvilku trvat, protože... Tak, 25 ml lihu dávám tady do toho, je vidět, to je ten dělaný ručně od jednoho mýho diváka. Tak, 25 ml dáme. Tady do čínskýho, jo, titanovýho turbo. Pak tu mám, tady je nějaký, ale to je to jako ta Trangia nebo Trangia, jak se to správně vyslovuje, je to podobný hodně, je to kopie takové. Tak a pak tu mám tady ten dle mě nejlepší, ale zase dle někoho tomu žere, tak zkusíme, jak to žere. Víte, to bych mu přidal, to by nebylo spravedlivý. Ještě malinko, aby mi někdo nepodezíral. To je 25, tady to ukazuje dokonce na tutom těch 30, ale dával jsem prostě všude stejně, jo? Takže 25 jsem dával stejně všude. Nebo to je nakloněný. Jo, takže dobrý, takže viděli jste, že plus minus nějaká kapka, pochopitelně budu to zapalovat teda zase spravedlivě, že první zapálím teda tuten, abyste já si teda to přepnu, protože takhle se nedá moc dobře točit. Dělám to tak, že mám jednu ruku zanedbanou tím foťákem a tu kameru, tak já první zapálím ten. Takže máčknu stopky, aby to bylo stejný, a budeme koukat, jak dlouho vydrží ten plyn. Jo. Vidíte, že tam ten splynoval okamžitě. Číňan dávám víc, protože on potom bude bouřit. Číňan váha, tady splynuje jako druhý. Ten dělaný taky od toho mého diváka, a zatím nejvíc na tom ten, co má být napodobně na té Trangie nebo Trangie. A budu dál, protože teď to budou prostě, vidíte to. To má člověk dojem, že hoří jenom ten líh. Jo. No, já to zasnu. Tak, dvě minuty, jo. Po dvou minutách to hoří takhle. Žádný fígl v tom není. Prostě jsem tam dal biolích do krbu, co používám léta. A vidíte, jak to hoří, jo.
Tady to jsou všechno červené plameny, jako když hoří normálně líh. Když z toho, z těch otvorů jdou teda modrý takový jakýsi, ale to vypnu se na chvilku. To jsou 3 minuty pryč. Třeba 3,5 minuty zhruba. Ty 5 minut. Zatím hoří všechny vařiče. Je mi z toho horko tady. Já vím, že to je otrava, ale... Tak zajímá mě to, jak to je, tak si to vyzkoušíme. Ten už dohasíná, tak asi žere opravdu nejvíc. Ještě pořád. Takže vydržel těch, dá se říct, 6¾ minuty. Tak teďka dohasíná tady ten druhý trošku, ten samodomo. Vlastně i ten titanovej. Ten už dohas teda tady ten titanovej, taky dohasíná, takže ty rozdíly v tom nejsou až tak velký. Teď jde o to, jak se tam, za kolik se ohřeje ta voda. Nejdýl bude hořet, tenhle ten hoří prostě jako nějaký kahan. Jenom já z toho nevidím nějaký, že by byly nějaký modrý plamínky. Tady ten titanový už taky dohas, 7,5 minuty. No. Takže je v tom rozdíl zhruba tady o to 0,5 minuty, tady 3/4 minuty hoření. No a tu ten bude hořet možná ještě dlouho, protože tam vidím hladinku, ale celkem prd se na tom ohřeje. Já nevím, no prostě, ne prd se na tom ohřeje, to bych zase říkal něco špatného, ale vidíte sami, že prostě ten plamen je takovej, jako když hoří jenom líh, jo, že tady u těch ostatních byly aspoň z těch otvorů, než to chytlo ten vzduch, ten kyslík, tak to bylo modrý takový nebo tak, ale tady to je pořád takový, jako když jsme měli ve škole kahany na nějaký pokusy. A to už dneska asi nikdo neví, že se takové věci dělali při chemii třeba. No nevím, jestli má cenu to protahovat, že ten bude hořet nejdýl. Možná teda to můžu nechat, aby někdo neřekl, že... Ale říkám znovu, ten bude hořet tak možná 10 minut. No. Ale jde o to zase, jestli to víc neodčadí to dno a to ten ohřev nebude až takový, jo, si myslím já teda, aspoň. No. Protože vyzkoušel jsem všechny v terénu a nejvíce mi osvědčil, teda zase musím říct, tady ten poslední, ten MO Outdoor. Jo, tady ten, a už tím, jak jsem říkal, přijatelným rozsahem těch plamenů, protože tady ten třeba ten titanovej, když na to dám ešus nebo něco, tak to volizuje až nahoru k pokličce a spálíme to ručky, jo. Takže říkám znovu, nějakou pánev nebo tak, tak by to možná bylo dobrý, ale tady už taky začíná pomalu, když pořád tam vidím bublinky ještě, no. No je to 9,5 minuty, takže těch 10 to bude určitě, takže jestli ještě počkáme. Je to podobný princip jako ten švédský, akorát, že to dělají někde jinde. Možná, že to má trošku jiný tu nádobu, jako ten
obsah, nebo já vím, že tam byly, myslím, v tom švédském nějaký vevnitř mezi těma dvouma vrstvama nějaký knoty nebo něco, nevím. Nevím, a nebudu to zkoumat, prostě pro mě ten těch půl minuty rozdílu nebo tři čtvrtě minuty od těch ostatních je málo podstatný, protože tuhle ten emoudor, když zakryju tou nádobou, tak bude mít tu spotřebu přes těch 7 minut, jo? Protože to jsme ukázali už, no, to jsem ukázal už na tom videu zvenku, a no, tady ty, když na to něco dám, tak ty pofrčí furt stejně, jo? Protože ten má velký otvory, ten možná, no bavo, taky půjde, no a tady ten má ty otvory, ten dvojitý, takže ten frčí stejně, jestli je zakrytý nebo odkrytý, jo. Dává se na ní tam říška, ta nová, víte, ten hoří, to je 10 a 3 čtvrtě minuty, no. Pořád hoří, ale už dohořívá. Takže já pokus ukončím a dám to na video a na YouTube a tam bude třeba debata, tak zase budu rád, když bude nějaká jiný názor vyslyšený, ale jako tady to zkoušení v těch domácích podmínkách, jak jste viděli na tom videu, kde foukal vítr, je něco úplně jiného. Tam prostě, tam je vítr, že vám odfoukne závětří a tady je, mám sice otevřený okna, ale je to prostě nesrovnatelný s podmínkama venku. Jo. Takže se mějte a já končím.